Mladý muž se probudí na dně velkého prázdného bazénu, má poraněné ruce a trpí slabostí a závratěmi. Navíc se ho snaží sežrat obrovský aligátor. Tak tohle je ten nejhorší zážitek, jaký si můžete přát. Muž má zlomenou nohu. Dřevěná dláha brání aligátorovi, aby zabořil zuby do masa. Muž najde prázdný kbelík a snaží se plaza odehnat. Vidíme, že tento bazén je více než velký, je obrovský a hlavní hrdina je v něm uvězněn. Ale vraťme se k událostem, které se staly před 6 dny. Toto je ten stejný bazén. Je to filmová kulisa pro reklamu. Ve vodě plave nalíčená modelka. Day je členem produkčního štábu. Režisér mu vynadá, že nenastavil světla. Zpomaluje to práci, přitom natáčení musí být hotové ještě dnes. Dayova přítelkyně Koi přichází k bazénu spolu s jejich psem Lakim. Koi je rozmrzelá a chce si zaplavat v bazénu. Day ji v tom zabrání. Práce je na prvním místě a všechno ostatní může počkat. Day si v soukromí píchne inzulín. Přesto ho Koi opět obtěžuje. Dá svému milenci hrací skřínku s figurkou dítěte. Bohužel Day z dárku nemá radost. Dozvídáme se, proč Koi přivedla jejich psa. Do natáčení se zapojí i Lucky. Musí na povel skočit do bazénu. Pes je dokonale vycvičený. Day použije píšťalku a skok je natočen na první záběr. A hotovo. Nastává další den, produkční štáb už odjel. Po celém bazénu jsou rozházené odpadky a opuštěné rekvizity. Day se vznáší na nafukovací matraci a hraje si s Lakim. Hází mu míček a pes za ním radostně běží. Mezi odpadky vidíme staré noviny, ve kterých pes hledá míček. Je v nich článek o aligátorovi, který utekl z místní zoo kvůli povodním. Mezitím přítel hlavního hrdiny spustí kanalizaci. Poradí Dayovi, aby opustil bazén, zbalí si rozházené věci a psa dá na vodítko, aby nespadl do vody. Přítel také položí na stůl u bazénu injekční stříkačku s inzulínem. Myslí si, že je to věc, kterou by měl mít Day vždycky v kapse. Je čas se rozloučit. Přítel odjíždí na dovolenou. Požádá Day, aby toto uklidil a zařízení zavřel. Day požaduje jako odměnu pizzu. Přítel se mračí, hodí po Dayovi ruličku lepící pásky, ale přesto si objedná pizzu. A je to, Day zůstává sám. Z horka se mu udělá špatně. Usne a než se probudí, hladina vody už výrazně klesla. Day se snaží vylézt na břeh bazénu. Přidrží se dlaždic a zlomí si nehet. Lucky vycítí strach svého pána a hlasitě zaštěká. Náhle začne zvonit Dayův telefon. Je to Koi. Telefon kvůli vibracím pomalu sklouzne na okraj bazénu. Day čeká a zadržuje dech. Spása je na dosah ruky. V tu chvíli se Lucky rozběhne po okraji bazénu a spadne dolů, visí na vodítku. Pes se málem udusí. Day se rozhoduje mezi telefonem a zvířetem a zachrání psa. Doplave k Luckymu a pomocí nafukovací matrace ho vytlačí z bazénu. Mezitím telefon spadne z okraje bazénu. Day se vyděsí, ale telefon zopakuje osud psa. Stejně jako pes visel na vodítku, telefon visí na nabíjecím kabelu. Day se ze všech sil snaží telefon chytit. Bohužel se však odpojí, spadne do vody a už se nikdy nezapne. Day si sundá župan a ponoří se na dno bazénu. Tam se snaží zakrýt odtokový otvor. V tu chvíli přijíždí poslíček. Ten, aniž by někoho viděl, nechá pizzu a odejde. Day ze dna zahlédne lidskou siluetu. Pokusí se vynořit, ale řetěz na jeho džínách se zachytí o odtokovou mřížku. Drahocené vteřiny jsou ztraceny. Day se vynoří a volá o pomoc, ale nikdo už ho neslyší. Day se unavený zmítáním položí na matraci a zavře oči. Nevidí svou přítelkyni, jak šplhá po skokanské věži. Koi se nemohla dovolat Dayovi a rozhodla se ho navštívit. Nevšimne si, že hladina vody je podezřele nízká. Kromě toho už dlouho sní o tom, že se tu vykoupe. Využije příležitosti a chystá se skočit do vody. Day na poslední chvíli otevře oči. Křičí a snaží se Koi zastavit, ale dívku to jen vyděsí a naplošeně uklouzne. Dívka se udeří do hlavy a spadne do bazénu. Po vodě se rozlévají rudé skvrny. Day vytáhne dívku na matraci a zděsí se, protože si uvědomí, že jsou teď oba v pasti. Nastává noc, pes začne kňučet a štěkat.
Ukáže se, že se k bazénu blíží aligátor, který utekl ze zoo. Plas se pokusí na psa zaútočit. Aligátor prochází kolem okraje, uklouzne a spadne do bazénu. Přichází ráno, voda je úplně vypuštěná. Koi je stále v bezvědomí. Dej ji chrání před aligátorem, ale zvíře nemá v úmyslu zaútočit. Predátor proskoumá dno, v harampádí nenajde nic zajímavého a rozhodne se vyhřívat na slunci. Najednou si Dej všimne podivného předmětu v kapse své přítelkyně. Je to těhotenský test a pozitivní. Tak na tohle svým dárkem narážela. Dej sebere síly a rozhodne se Koi zachránit. Rána na její hlavě vypadá zle, ale čím ji může obvázat? Jedinou možností je lepící páska, kterou na Deje před odchodem hodil jeho kamarád. Tu však nyní vlastní aligátor. Dej se k němu opatrně připlazí a ukradne roličku přímo z aligátorových úst. Dej dívce obvazuje ránu a dává jí zbylou vodu. Co mají dělat? Stěny jsou 6 metrů vysoké, je nemožné vylézt nahoru. Jediná cesta ven vede přes odtokovou rouru. Mříže však zajištěna šrouby, čím je může vyšroubovat? Dej si všimne přívěsku vhodného tvaru na krku Koi. Sundá ho, zažene aligátora od mříže a odstraní šrouby. Zbývá jen vzít Koi a ponořit se do potrubí. Aligátor má však jiné plány, vleze do potrubí jako první. Žádná další možnost už tady není. Sledovat obřího plaza v kanalizačním systému zní jako špatný nápad, že ano? Dej se rozhodne počkat, ale zbývá mu ještě hodně času. Jeho prst zčernal a vypadá hrozně. Dej se trápí bolestí. Zuby si odtrhne kousek nehtu a omotá prst lepící páskou. Koi je na tom také špatně. Dej pochopí, že už nemůže déle čekat. Vleze do potrubí a dostane se do šachty. Ta vede mimo bazén. Východ je zamřížovaný a zamčený na visací zámek. Najednou začne Lucky hystericky štěkat. Dej si uvědomí, že aligátor je zpátky. Vrhne se do roury a dostane se z ní ven právě včas. Ještě vteřinu a aligátor by nešťastnou Koi sežral. Hluk přiměje dívku, aby se vzpamatovala. Je v šoku. Dej ji uklidňuje a ujišťuje ji, že jejich dítě je v bezpečí. Ukazuje se nám flashback, ve kterém Dej klábosí se svým přítelem o svém vztahu. Přiznává, že pokud Koi otěhotní, požádá ji, aby se dítěte zbavila. Je příliš chudý a nebude schopen jejich rodinu uživit. Změnil snad svůj názor. Uplyne ještě nějaký čas. Dej a Koi jsou vyčerpaní. 2 dny v tomto horku jsou těžkým utrpením. Najednou hlavní hrdina zaslechne, jak Lucky šustí na břehu bazénu. Co to má v puse? Aha, kousek pici. Vypadá to, že dárek od kamaráda na rozloučenou zachrání hlavním hrdinům život. Napo velpes strčí krabici do bazénu. To je poprvé za poslední 2 dny, co Koi něco jedla. Sledujeme flashbacky, které odhalují, že Koi byla v tomto vztahu nešťastná. Dave neustále pracoval. Dívce se nevěnoval, nedával jí dárky a nedokázal jí vzít ani do pizzerie. Tohle je poprvé, kdy jí dopřál alespoň něco. Koi se rozplakala. Přeje si, aby se jejich první rande s pizzou odehrálo v méně hrozné situaci. Přichází 3. den v bazénu. Dejovo vědomí je zastřené horkem, žízní a hladem. K večeru se chlap vzpamatuje a myslí na aligátora. Dej se ptá, jestli Koi ublížil. Dívka odpoví, že je to samice a zatímco byl Dave bezvědomý, aligátor byl zaměstnán vytvářením snůšky. Přichází 4. den. Dej sleduje plaza a náhle omdlí. Aligátor se okamžitě rozhodne pro lov. Zdá se však, že není lovcem, ale kořistí. Dej a Koi hodí plaza do kanálu a otvor zakryjí mříží. Pomocí suchých klacků rozdělá Dej oheň. Dvojce vaří aligátoří vejce. Po svačině hledají protagonisté způsob, jak se dostat z bazénu. Dej udělá Koi stoličku, přesto nejsou dost vysocí, aby dosáhli na okraj. Nakonec se musí dostat ven potrubím. Koi se rozhodne vzít aligátoří vejce a samozřejmě hrací skřínku. Až na to, že z ní zmizelo dítě. Dívka se dovtípí, že Dej figurku vyhodil, protože to dítě nechce.
Je pátý den v pasti. Pár odstraní mříž, vypustí aligátora a prolezou tunelem. Bohužel se jim nepodaří otevřít šachtu. Dejův stav se zhoršuje. Za celé ty dny si nepíchl jedinou dávku inzulínu. Naštěstí jejich kamarád před odchodem nechal stříkačku na stole u bazénu. Dej si vyrobí hák z drátu a dosáhne na nohu stolu. Stříkačka spadne na samý okraj. Stačí jeden špatný pohyb, sklouzne do bazénu a roztříští se. Nastává šestý den, Dej je sotva naživu. Upustí hrací skříňku a ta se skutálí pod sud na dně šachty. Dej tam strčí ruku a najde pouzdro na inzulín. Když jeho kamarád balil věci všude kolem bazénu, pouzdro mu vyklouzlo a propadlo štěrbinou v mříži. A tady je. Dej si konečně dává život zachraňující injekci. Teď je připraven dál bojovat o život. Najednou dvojice uslyší zvuk motoru. Dej vyleze na šachtu a ťuká na mříž a volá o pomoc. Nikdo ho však neslyší. Dej je tak zoufalý, že si nevšimne, že jeho píšťalka se zachytila o kovovou tyč. Dej se rozhodne vrátit k bazénu. Snad se mu odtud podaří lidi zavolat. Aby zabránili aligátorovi dostat se ke koji, zablokují vstup do šachty kovovým barelem. A nyní je Dej v bazénu. Ale co to je? Zvuk, který slyšeli, byl motor paraglidingové hračky. Hračka odlétá. Zvedá se vítr a hurikán strhává plot. Z okraje bazénu visí ostnatý drát. Dej si uvědomí, že tohle je jeho poslední šance. Ignoruje bolest a šplhá po drátu. Na neštěstí rozbitý plot neudrží jeho váhu. Drát se přetrhne a Dej spadne. Následující hodina se mění v noční můru. Chlap má zlomenou nohu. Dej, svíjející se v bolestech, si vyrobí dlahu z dřevěných tyček a omdlí. Když se probere z bezvědomí, aligátor mu nohu okusuje. To je scéna ze začátku filmu. Dej se plazovi brání. Co se však děje dál? Vleze zpátky do kanalizace a rozhodne se prozkoumat část potrubí, do které předtím nevlezl. Co to je? Je to světlo? Dej najde další mříž. Dlouho mu trvá, než ji uvolní a konečně odstraní. No, počkat. Chlapík vyleze ven a ocitne se na dně sousedního prázdného bazénu. Dej ztrácí nervy. Zdá se, že z této pasti není úniku. Chlapík vleze zpátky do odtoku a omdlí. Je tady sedmý den jeho trápení. Nad bazénem opět létá paraglidingová hračka. Silný poryv větru způsobí, že spadne do bazénu. Objeví se majitelé hračky. Najdou žebřík uprostřed stavebního odpadu. Není dost dlouhý na to, aby dosáhl na dno. Naštěstí ho někdo prodloužil lanem a přivázal k naskládaným vodovodním trubkám. Muži slezou dolů, aby získali hračku. Všimnou si červených skvrn na dně bazénu, ale nevidí žádné lidi. Rozhodnou se, že tu nikdo není a odejdou. Dej se vzpamatuje. Vyleze z odtoku a najde žebřík. Jediným problémem je rozzuřený aligátor, který mu stojí v cestě. Začíná liják. Šachta, kde se ukrývá koi, se postupně zaplavuje. Sud v tunelu brání odtoku vody. Dej si omotá ostnatý drát kolem pěstí a připravuje se na boj s aligátorem. Ještě netuší, že liják podemlel půdu pod naskládanými trubkami. V jednu chvíli spadnou a žebřík k ním převázaný vyklouzne z bazénu. Když to Dej vidí, ztrácí poslední naději. Aligátor zaútočí, ale Dej už se nebrání. Šachta se mezi tím stále plní vodou. Koi vyleze k mříži a najde tam viset píšťalku. Začne na ní foukat. Hlasitý zvuk přivede Deje k rozumu a on se právě včas dostane z aligátorových čelistí. Je tu však další problém. Pes si dokonale pamatuje, jaký povel píšťalka znamená. Poslušně skočí do bazénu a zavěsí se na obojek. Dej najde v koši kovovou trubku a aligátora přemůže. Bohužel se mu už nepodaří zachránit psa. Lucky však neobětoval svůj život nadarmo. Dej skočí psovi na zadní nohy, šplhá po jeho těle a pak po vodítku. Nakonec se chlapík dostane z bazénu ven. Šachta je zcela zatopená. Dej se vyzbrojí trubkou, rozbije mříž a vytáhne koi ven. Nejeví žádné známky života. Dej jí dělá masáž srdce.
Dělá to dlouho, velmi dlouho. Je jeho snaha marná? Jistě, že ne. Koi se probouzí k vědomí. A tak končí nejhorší týden Dayova života.